Báno, čus. Dneska se dostanu sám pro sebe, co? Pohoda. Jo, to je vždycky dobré. Yes, teď to mám rád. Ale od... kámo, já jsem počítal, mám asi 33 štípanců, takže... Kámo, ty vole. To ne. Hej, no to včera byla tady nějaká anomálie nebo něco, protože na tebe komáři lezli všichni, a ne nula. Kámo, to by si dělali Reddit, jo, normálně. Jo, by the way, ta pumpa, tam je normálně pitná voda. To jsem čuměl, jak mi to řekl. Ale je to, že zjíte docela, ne? Jemně jo, ale prý to jako je, že to lidi chlastají tady. U nás to taky pijou železité prameny. Jo, no, jo, no, i vajíčkové. A i vajíčkové prameny, jo, přesně no, kousek od našeho baráku je prostě... Jsou dva prameny vedle sebe a jeden chutná jako železo a druhý chutná jako vajíčko. Schválně, jestli to jenom byl vědět, kde to je. Jo, to je pravda, to myslím není nikde jinde v republice, prostě dva prameny hned takhle vedle sebe. Jestli tam někdo napíše správnou odpověď, tak má bodišťáka. Ale my máme chytré publikum. Dokonce mi radili, že špatně pískám na píšťalku. Musím mít levou ruku nahoře, pravou dole. Chodí tam ale chudák banán, no, a s tím souhlasím, že jsem rád, že... To cítí ostatní. Taky mi tam panuši říkali, musíš aspoň jedenkrát denně. A že, ty vole, mi se nechce jedenkrát denně. Ale jo, hele, jednou se to naučím. Hele, než přijdu domů, hele, nejdele budeš chudák dva roky, jo? Tak my jsme pobalení. A teď nás Borec pozval ještě na snídaní, tak jsem docela hladovej. Tak se docela těším. Půjď, děcka. Tady vypadá jakoby baráky, tamhle máš ty vůbec asi záchod, nebo modlitebnu, tady je záchod, tady je kuchyň, a tady je obývák, kámo, pozpal mama, jo, jo. Líbí se nám to tady, jsme to teď tady obdivovali. Jo, takový venkovní domov, víš jak, že tady je furt teplo, že? A všechno přírodní, když se podíváš, jo, jak se říká, bláto, bambu. Hod. Kámo, za tu mrkev jsem happy. Oříšek. Na dobrou náladu. Tož odcházíme od tamté rodinky a znova jsme dostali tady šátek. Takže už máme dva. Což je sranda, protože už nám jich nabídli asi 5. 3 jsme odmítli. A tenhle asi někomu dám, nebo nevím, protože mám 2 ručníky, 2 šátky. Jo, no. Yeah. From Czech Republic. Tak, vůbec nevím, kde jsem skončil. No, prostě máme od nich takový merch. Vidíš to, a vy jste taky vzali merch útokem. Tady tenhle ten. Mimochodem mají Slováci, už můžu kupovat. Jo, jo. Takže děkujeme všem, co koupili. Jo, jo, jo. Doufám, že budou všichni spokojení s materiálem, s kvalitou. Zatím byla jen pozitivní odezva, takže jsem mega rád. A ještě budou postupně, jak půjdeme tu cestu, budou ještě další trička. Z Indie, z Nepálu, takže se můžete těšit pak ještě na další věci. A možná budou i chilltovky. Přesně tak. Tak díky moc ještě jednou. Kudy teď, ty vole? Ty vole, chaos. Musíme najít, kámo, vajíčko a kofein. Někde tady v tomhle tom. Vajíčko jsme našli. Vždycky zalezí do takového úplně... Jak to popsat? Garáže. Ranní kofein splněný. Vajíčko přijde za chvíli. Vajíčko na cestě, kde všecko jak má být. Dobrý den. Have a nice day. Bye bye. Bye bye. Hi. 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 Bye bye. Horko. Máme si pauzu pod most, tam je to naše. Já. Je to že? Chce se rozhod, no. Že chvilku čas, tak si projedu všechny vlogy od začátku. A spočítám, kolikrát si řekl ty kámo a kolikrát já kámo. Jo, kochu, já teďka jsem se snažil neříct kámo do řití, ale to je good point.
Ty vole, fakt tam je hovno. Kamo, jsem uvězněnej, ty vole, pomoct. To cítí. Nech mě tady. Dostali jsme pití, odjedne. Babičky. Babičky, tak. Takže mám aspoň co pít. Šel bych ten moc dneska celý den nad sebou, kámo. V tom stínku je dobře, jako na to sluníčko není tak dobře. Ale jako vlastně pod stínkem, tak je to fajn. Mozurko, mozurko. Jo. Žádný stínek, jenom krávy a prach. Hladový. Pocení. Ušli jsme teď 10 kiláků. Jo, to je fajn. Tak snad tady má nějaké dobroty. Oběd, oběd, oběd. Těšil jsem se na to moc. Jsem moc hladový. Mocenej, smradlavý, hladový. Prostě vakabund, no. Kamo, co oni tu žerou? Trávu žerou. Ty pokud jenom trávu. Ondě, tady máš šťavnatější. Ryby suší. Větší, že? Brno. A? No, sorry. No, sorry. Sorry, bye. Aspoň mi nikdo nemůže říct, že jsem nebyl slušný. Řekl to slušně, ne? Koukalové přišli. Musím se schovávat, ty vole. Tady pán se schoval za bambus. Namáš si to pořádně, pak jim podej ruku a dobré. Jo, no. Allah. Už si tady volej, alaha. 60 km, už jsem se dostal na... A kov. Na kov. Po 60 to je dobré. Ale 60 km, kámo, minule, jak jsem měl ty z Thajska, tak mi to vydrželo asi den nebo dva. Ty bydl, aha, fakt. Teď mám něco. Nesady. Dobré, to je rozdílovku. Máme 8000 km. To je pravda vlastně, jo. Kámo, že je to pivo. Třeba bude nějaké ještě. A do Nepálu už mám nějakých 200 kiláků, což je taky kousek, takže vysněnej Nepál se blíží, paráda. Kámo, to vypadá jako wine bar. Mají korunu, kámo. A to se dám asi? To mi nevadí, aj tu burka bych si dal. Ale korunu se dám spíš, ale top. Top. Dobrý večer. Ty to tady je horko. Místo úplně luxusní. Safe. Jo. Kamo, jestli nás tady najdou, tak mají nějaké senzory na bělochy, nebo už nevím co. Co děláš za zvuky? Ale prostě úplně... Ne, kamo, nepočku. Nevím. I don't know, I don't speak English. Ty kámo. Hej, to už není normální, vole. Tož Borec neodejde bez fotky, dotah kamoše. Dej mu pusu, vole, schválně jak zareaguje, třeba si vyděsí. No, a my se jdeme dát to pívko, co banane. Já už doufám, že dneska neuvidím žádného jinda. No, taky doufám, kámo. To není dobrý zapalovat, jako já jsem musel vymluvit. No tak to pač, to no ať vám ukážu, jak se dělá, jo? To není dobrý zapalovat, no, tak to je o schod, vole. Co? Hej, dej mi to. Ne, to je podvod. Hej. A dost. Vidíš to? Takhle se pozná, že už si dlouho neotvíral pivo. Suchý unor, vole. Hej. To... Hej. A to takhle chceš ho už teď. Hej. Ne, pak no tak to je úplně hovno, vole. Ty čo, to je debilovina. To je úplně, to je kulaté jak svín. No, mám ti otevřít to pivo ještě já, co? Jo.
Ty vole, tady není žádná ostrá hrana. Ty už jsi fakt jako tady vynalézavě, no? Jo, já všechny jsem půjde. Hlavně jak jsem... Nějaký naši způsob, jak ten debilní zapalovat. Hlavně jak jsem jí smál, že to tady nezvládám zapalovačem. A co, vole. No jo, no. Tak jí, kam. Kamoš. Tak na tu osmičku. Na osmičku, Banoš. Na zdraví. Zdar. Zdar. To je paní, která mě sleduje. Nasaď merch. Nasadí merch. A víš co? Jdu si udělat kávu. Sehnal jsem si kávu. Tak dneska nemusím hledat kofi, dneska si udělám. A kávu tady kemíš hovínku. Typy, tak to jsem nalil přesně kamo na tu rysku. Dobrý si, dobrý. Ale zapomněl jsem, kolik to má uvařit, ta jedna ryska. Hoří to nebo ne? Já jsem ji zaslyšel. Ale jo, hoří, no. Hoří. Ale trochu ti tu fuká. Trochu mi tu fuká. Sože to na tre. Doplňte. Jo, to je dobrota. Připadá ti, že káva na tom, na lihu chutná úplně jinak? Mě vždycky chutná úplně jinak. Jo, i polívka. Polívka taky nejvíc úplně, no. Tak, tady je nebezpečná silnice. Proč banane, proč? Selfie. Protože selfie. Ale tak, je se krásný trávník, může mít vedle. Lépe se potom chodí. Jo. Haha, tady nemůžete, tady. Czech Republic! No, sorry! Musíme jít příště ještě dál asi. Jo, musíme jít mnohem dál. No, sorry! Ej, ty vole, to není možné. Není, kámo. Hej, uděláme takovou soutěž, ne? No. Jak jsem říkal, že spočítám ty kámo ty v těch videích, v těch pěti vozích, nebo kolik tam je. Tak to mě zajímá, co tě napadne. Tak... Já spočítám tvoje i moje. Okej. Okay. A to rych, kolikrát jsi to řekl, nebo kolikrát jsem to řekl já, tak to rych uděláš kliku, nebo já. Co? Jako, to je trest. To je, no. Díle, hebor, co tam čekají na nás. Tak co? Tak jo. Jo? Tak dobré. Já to asi budu víc dělat, no, toho podle mě. Jo, to, já vůbec nevím právě, že. Ale myslím si, že třeba budem dělat 150 kliků. Czech Republic. Hej. Dobré, no taky dobré. No, sorry. Why are you selfie? I don't know English. No. Co mu děl plátnu? Ahoj. No, to je, ahoj. Našli jsme tady extrémně zvláštní budku, kde by se dali dobít data a tady je pan, který nám to dobije. Jo, přišel tady pan, který tomu asi rozumí více a možná se i dobijem. Ochu, nevěřil jsem tomu, řekl jsem hochu teďka, ale fakt v takové malinké budce se to povedlo dobít. No, to vypadá, že by mohli mít vajíčko. Docela jim to trvalo, než jenom to udělali, protože strašně byli překvapeni, že chceme jenom vajíčko. A tak jsme si k tomu objednali i placky, protože borci nechápali, že chceme jenom vajíčko. Tady mi borec vyždíma nějakou šťávu. Cukrové třtiny asi. Tady se to nazbírá a to se pak pije. Thank you. Forty, for you. Okay, for you, brother. Oh, kámo, tak to musíš zkusit, to není jenom cukrová třtina. Bude tam dal, myslím, i guavu nebo něco kyselého. Sladké docela. Jo, cukr mi tam nasypal. Chyle 5 korun. Dal jsem mu 10, ale netvářil se nadšeně, byl takovej uražený trošku. Nevadí, no.
kafe. Další stát! Jo, pravda. Vlastně, jo, to není stát jako další stát, ale další stát v Indii aspoň. Takže provincie je taková, no. Konec. Asamu. Konec Asamu. Tak 3 týdny v Asamu. Teď tak týden, dva. Jo, do Nepálu. Do Nepálu. O, kamo, skočili jsme se na pívko. Díky na Hero Hero nás pozvali, tak. Takže můj jo. Zdá. Cheers. Na zdraví. Na zdraví. Má 8%. Jo. Já jsem tady ještě za pistacie nějaké. Nebylo to úplně levné, ale nevadí. Hej, to jedno pivo, nebo obě dvě se pívá dohromady, stále nějakých 150. Jo, no. Na Indii? Je to dost, jako je to moc. A tohle stalo 160 rupí, ty jo. To máš taky docela dost. To máš 40 korun, no vlastně jo, více 40, takže pade. Se mi líbí, jak jsme oslavili konec státu a i začátek státu. Víš, tak dneska si musí najít nějaký důvod. Bude co slavit, ty kámo. Jak se ti stane, vole? Ty se ti řekne, pistáci je vertu, vole! Hej, mě bude teď krev, kámo. Mě to fakt hrozně bolí, jako... Nezvládám, potřebuji injekci. No a furt to nemám, otevřené, vole. A tolik bolesti. Kámo, dík, ty vole, tak teďka se mi život prodloužil, ty vole, o 5 let. My tu vlajku máme, ale petujem. Petujem, ne asi. Teďka se mi zjistili, že ta vlajka voní úplně jak avíváš. Já jsem tak dlouho necítil voní. Kámo, jde mi tak ještě čuchnout, ty vole. Dáváme kvíz. Máme tady vědomostní kvíz. Na vlajky. A můžete hrát s náma. Máme asijské vlajky a říkáme si, že každý dá 5 vlajek. V tomhle státě jsme zrovna byli, takže to není ani výzva. Tak to jsi vyhrál. No tak vole, kámo, to se nepočítá, hej. To ne, to je hrozně lehké vlajky. To ne, jak nepočítá? Hej, tak v tomhle státě jsme taky byli. A kurva. No, teďka to je co, kurva, to třeba nevybaný já. To bude kámo 100% těma hra. Tak když mi radíš, tak to bude mít dost. Ty si ale... No, aha, no, hej vole, to bude hrozně lehké, jak na ten bar hrajeme. A tak to bylo, no. Si myslím, že vím, ty vole, to si myslím, že vím. No. Už to? Toto není, no tak to je kámo, jo, vyloučovací metodou, přesně. Ty vole, to si, Gruzie, kámo. To si tak, dáme tak, a můžeš. Tak já vůbec nevím, co je tohle. Kosovo, na ostrově to nebudu, to bude toto. Výborně. Kurva, nice. Je lehké. No výborně. Ty vole. Sri Lanka to není. Arabské Emiráty to není, Tajvan to není, Mongolsko to je. A? To jsem v životě neviděl. Toto jsem v životě neviděl. Makal, jo, dík. No, výborně. Tak ty jsi to měl ještě lehčí, vole. Ty pěte, to je easy. Ty krásu, ale dobře dá, ne? Jako, jedeš, to taky asi dáš. Oj. No, to vím, kámo. To jsi věděl? To jsem věděl, kámo. Ty brďo. Kámo, jo, tak myslím si, že nám to jde. No, tak jsem zřičí, to bude toto. Toto je Mongolsko. Ty vole, tak teďka se cítím jak pan. Teď jedeš úplně, bohle. Jo, no. A Papua Nová Guinea, kámo, to zrovna ne, nebude. Jinsko. Počkej, to zná. Kámo, dám ti kvíz. Co společného má vléka Vatikánu a Švýcarska? Což psíš? Nebo nevím. Ne, jsou to jediné vléky, které jsou do tvaru čtverce. A. Poslední kvíz. Kamo. Dali jsme si vlajky a teď si dáme... Takhle, státy Afriky. Kámo, tak státy Afriky, mi to je jediné, co mi nejde, ty vole, to neznám vůbec. A tady si můžeš takhle jako typovat a hádat. Benin, je to Etiopie. A první chyba hnedka. Kámo, je mi fakt nejdu, jak tam dál? No, jo, tady, aha, jo, aha, ty vole, co to je, kámo? No, Svazijsko to bude určitě. Toto je Botswana. Tada, ukáž? No.
14:20. Kamoš, 6 chyb není tak špatné, ale na to, že si myslím, že mi Afrika fakt nejde, tak to není. Afrika nejtěžší. Já jsem čekal, kdy tam bude chat. Jedna chyba. To se tím trapně. Na to, že se tady chlubíš, že znaš všechny státy, kurňa. Tak, pivko dopíte, ořičky sežrané. A řeknu ti, že se připadám trošičku čuklej. Je to pinta, má to 8%. Ano, ježmarja, no. Taky to trošku cítím. Kámo, dívej, jak mám dobrý zoom, hleď. Nazoomuju molekuly. Měli jsme trošku klidu, to jsem si užil. Jo, nikdo nechtěl selfiečko. To bylo moc dobré. No, na tom telefonu vypadá, že je furt do světla, ale už se docela stmívá. Za 15 minut bude úplná tma, takže už bychom měli najít nějaké místo na spaní, tak... Snad tam něco najdem. Tak, Borec už se navšimnul. Tam ta zadní budova, to je jasná, bo. Ukaž to? No tak to je víc než jasná. To vypadá moc dobře. To je dobré. Nejhorší je, když ty fakt jako... Řeknou, tady budeš stát, nebo tě ještě chytnou, to je horší. Jo, stůj, selfie. Ale píšu si s tím hackerem, kámo, a snažím se použít můj speech level 100. Hodnocení, jestli jde vidět. Špatné. 3-0 špatné. 25 euro je dobré. Nevíme, kde máme pokoj, pán to nemůže najít. No před 5 dny, tudy normálně prošel Borec pěšky, kámo. Měl stejný batoh jako mě, jenom bílej, a jde taky do Nepálu. Stejný batoh? Jo, a jenom bílej. Lunch? Yeah. Jo, vole. Šel mi nějaký e-mail, vole. Kamo, jo. Cítím se zase jako zoologické. Actually, the road is here. Co tady děláš do piče? Nech, nešaj na to. Oh, ne. Kamo, fakt, že jo. Ty vole. Kamo, jestli někdo po cestě třeba další bude, tak nám může takhle zakopávat vzkazy, to nás baví.